Dámy a pánové, naším dalším hostem je Anička Čtvrtníčková. Dobrý večer, Aničko, nebude ti vadit, když ti budu týkat? Ne, dobrý. Dobrý. Já jenom, než začne, tak já jsem takhle přinesla tričko, abyste byli jakože kompletní i s těma teplákama od táty. Jo, tak to seš hodná, protože táta mě dá tepláky. Tak to seš moc hodná, pozdravuj doma. A vy vůbec nějak máte rádi proužky, viď? Ty máš taky proužek. Jo, mám na sobě. A doma taky, viď? A či myslíš, že to je? No, já nevím, jako táta, jak měl ty lodě, tak tam jako dostal k tomu i nějaký ty pruhovaný trička, tak jako to nějak nosil, já nevím. Nevím, ale jako mně se to líbí strašně. Jo, ale přitáh to domů teda, že jo? No, já nevím ani, jak to moc vzniklo. Nebo to má taky z vězení možná, ne? To snad nevím. No, nevím. No, ale tak, Aničko, ty se spustila už takhle útlým věku. Kolik je ti teď? 12. 12. Hraješ? Zpíváš, viď? My se tady podíváme, jak hraješ třeba v divadle. Baví tě to? Jo, baví. Tak tady to vidíme, tady s paní Jančurovou. Jo, jo, to je ve Stavovském divadle. To je ve Stavovském divadle a co to tam hraješ? Ta činohra se jmenuje Audience u královny. A já tam vlastně hraju Alžbětu druhou, když byla malá, jako když jí bylo tak 11, jako mě vlastně. No a zhruba asi jako no. Tobě dneska. No, a tak tě to baví? Jo, jo, baví. A chceš to teda dělat ty jako dospělá? No, asi jo. Jo? A mluvila jsi o tom s tátou někdy? Nebo s maminkou? No, jako, já nevím, já jsem někdy jenom přemýšlela nad tím, jako kam bych třeba šla na školu, nebo něco takového. Jo. No a k čemu jsi došla? No, jako, já bych asi chtěla jako jít jako na školu jako na zpěv. A jako chtěla bych jet do zahraničí, ale jako nevím, jestli mi to vyjde. Tak to neví nikdo, ale tak táta ti s tím pomůže, ne? No, když to bude do zahraničí, tak já nevím, no. No i... Proč myslíš, jako? No, jako nevím, já bych chtěla třeba někam do Anglie nebo něco takového. No. A jako táta by mi s tím, nevím, jako jestli by mi s tím pomohl, protože jako on ani anglicky moc dobře neumí. Tak to je takový generační problém trošku, ale ty chodíš na školu a učíš se anglicky, francouzsky, dvě řeči. A co jsi začala si v angličtinu? Od třetí třídy angličtinu a teď vlastně v šestý jsem začala francouzštinu. A vy někam jedete teďko se školou? Jo, jo, teď vlastně za týden jedu na výměnný pobyt do Paříže a potom se vrátím, budu tady chvilku, asi já nevím kolik dní, jenom asi týden zase. A potom jedu do Londýna na výměnný pobyt. Aha, co tomu teda ta říká, že takhle cestuješ a maminka teda? No já nevím, já myslím, že jako se jim to líbí, že jako jo. Je to dobrý, že se naučím ty jazyky a tak. A hele, co si bereš sebou tak a teď, když pojedeš, tak co si jako vezmeš sebou? No, na jak dlouho jedeš teda? No, na týden. Na týden. Nebo jako na 9 dní, ale z toho vlastně jeden je, dva cestu. Dny jsou jako cesta, cesta, protože my jedem autobusem. Dobře. No a tak co si tak bereš sebou takhle? No, tak oblečení, že ne, jo? No to vím, ale já myslím jako jaký třeba, nebo? No, tak... Jaký oblečení? Nebo sama si to rozhodneš, nebo maminka ti to ne, zabalí? Ne, tak máma mi určitě jako říká, co jako bych si měla vzít a no. Tak, jako počasí, že jo? No. Takže... A jako, já nevím, tak já si něco vyberu a máma mi jako řekne, že ještě no. K tomu bych měla něco přidat. Něco, no, a nějaký svoje takový proprietky, jak se říká, co si tak bereš sebou, když jedeš někam? No, tak foťák. Foťák? Ty ráda fotíš? No, jako... Když jsme byli vlastně, no jako já ráda fotím, a jako, ale ne, ne, že když jsme byli třeba v Anglii ještě, když jsem byla ve 4. třídě, tak jsme byli v Anglii a tam vlastně jsem dostala takový maličký foťáček a vlastně na ten jsem furt fotila. Jo, takže jsi na to tak zvykla. No, jako no. Mobil?
No, mobil, jo. Nabíječku, peníze. Peníze? No takhle to řekneš rodičům, ne? No, no jasně, a ale... A táta dává rád, ne? No, to nevím, ale jako... Ale jako, abych mohla přijít třeba nějaký dárky, nebo suvenýr, nebo prostě něco takového. Kolo, nebo něco takového. Spíš něco, co bych jako, něco menšího, aby se mi to vyšlo do kufru. Jo. A no, tak to je asi tak všechno. Ty takhle hraješ v těch filmech a baví tě to? Tak a v divadle, no tak to můžeš se domluvit s tátou, ty jsi s tátou dělala reklamy nějaký? No jo, ono jakože třeba když táta jako točil nějaký reklamy, tak když potřeboval dítě, tak samozřejmě mi tam přihodil nějakou tu menší roli. Ale jako teď třeba, když já jsem točila v létě na té Moravě, tak zase, jak on mi dával ty role, tak teď jsem mu jednu dohodila jo. Já. Na revanš. Měla jsi někdy problém s tím, že lidi tě poznají nebo vědí, že jsi dcera pana Čtvrtníčka, herce? No, tak já nevím, jako problém, že třeba... Nebo jestli jsi se s tím vůbec setkala, že někdo ti něco řekl, jo? Určitě, jakože třeba prostě jsme šli a oni říkali, jako, třeba jsem se s někým potkala a tak, a jako táta mě tam třeba dovedl, tak oni jako, je, tvůj táta je ten herec, že jo, a tak jako. No a byl někdy problém s tátou třeba, jakože ve škole, myslím? Nebo, no já myslím, to s tou kapelou, že jo, že má... Jo, takhle, no to jsem byla, myslím, v první nebo ve druhý, asi spíš v první. A to jsem vlastně přišla za mojí třídní pančelkou Kirou a říkala jsem jí, pančelko, můj táta je buzerant. A ona jako úplně, cože? A já jsem říkala, no můj táta je buzerant. A ona, no tak to určitě nebude pravda, to se nějak spletla. A tak jako potom říká, no a já jsem říkala, furt jsem se zatím stala jako, můj táta je prostě buzerant. Buzerant a hotovo. A ona pančelka říká, no tak dobře, jak myslíš? A potom jakože mluvila s mámou a máma jí prostě říká, no tak máma, že jo, tu kapelu a tak. No a máma to on potom... On má kapelu, která se jmenuje Buzerant. Která se jmenuje Buzerant. A máma to potom řekla tátovi a ten se smál. A jako oba dva se tomu smáli. Jo, byli spokojeni. A paní učitelka se pak uklidnila taky, ne? No, myslím, že jako když jí to mám, to tak byla trochu klidná, no. Jo. No a co kluci? No nic. No tak. Tak co? Co bys k tomu řekla, Aničko? No, jako kluka nemám. Zatím. Zatím. No, ale vytipovaný nějaký je, ne? No, jako ani ne moc teda. No. Ne, jako samozřejmě se mi jako nějaký jsou hezčí než ty ostatní, ale jako... Ale jako nikoho nemám, ani jako... Tak ho neplánuješ teď, ne? Ani moc ne. Ale kdyby přece jenom... Já nevím. Tak jako, kdyby se mi hodně líbil a jako já bych se líbila jemu, tak možná, ale nevím, jako. By měl táta radost maminkou, no. No a jako táta třeba, že já mám to druhý jméno Mercedes, že jo? Ty máš Mercedes, ano. No a ty seš jako, Anička Mercedes. No a jako moc lidí to neví. No. Ale když už, tak se mě třeba jako ptají, většinou, když jdu třeba na casting, tak se mě ptají, jo, a ty se jmenuješ Mercedes, a jako, proč se tak jmenuješ? A jsem říká, no já jako ani moc nevím, ale táta mi jednou říkal, že jako mě pojmenoval proto, aby jako kluci věděli, co mi mají kupovat, jako za... To tě rodiče pojmenovali dobře, Peť. By jsi byla Anička Volkswagen, tak bys byla dneska o to. To bys dneska měla krizi, víš. No, ale to je pravda, ty jsi Anička Mercedes a to někdy asi ty děti jsou překvapený, víš. No, jako, no, jako některý děti mi to fakt jako do dneška nechtějí věřit. Opravdu ne, jo? Jo, jo, jakože prostě mi to fakt jako nechtějí věřit. No tak snad potom, když to tady říkáš, už tomu uvěřej, ne? No, tak asi jo, no. Ale třeba když jsem byla na táboře jednou, tak to vlastně tam jako všichni měli tak svoje přezdívky, ale jako nebyl to scout, nic takového, a prostě normální tábor. Normální. A,
tábor. Jo. A tam jako mi říkali prostě Mercedes, že na mě volali, takže jako, ale jako potom se to jako trochu zvrtlo, že prostě jako už mi to bylo trochu nepříjemný, protože oni na mě volali. Hej, Mercedes, vesně na zádech a jako... Takový debilní. A jako... Debilní trošku, že jo? A co děláš, když je tak někdo debilní? No tak jako já jsem jim prostě řekla, že jako nechce, aby mi tak moc jako říkali, nebo ne, že jako aby mi neříkali Mercedes, ale aby na mě prostě jako aby nedělali tyhle narážky. A, jo, tyhle narážky. No a jako aby to na, tohle na mě nevolali, protože jako nevím, mě to přišlo trochu nepříjemný. A ze všeho, co jsi zatím dělala, co děláš nejradši? Co dělám nejradši, tak já nevím. No co? Tak... Určitě mě baví být s kamarádama a natáčet filmy a zpívat a hrát na klavír a takovýhle. Jo. Vy jste holka do show businessu, že jo? Asi jo. Asi jo. Já myslím, že si to povede, když máš takový talent. Děkuju. Anička Čtvrtníčková. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.